Jako když to bude dvakrát, bude to lepší, když to bude jednou, tak se s tím snad smířím, no. Tu masku je strašně těžký tě brát vážně. Teď mi to tady háš nějaký divný stín a to bude asi v toho puťáku. Bude to objektiv, no? Počkej. Co děláš? Ty to můžem dát takhle. Nemůžem, ty to tam nevidět. Ty jsi mu nějak rozuměl, ne? Tak to tam vidět nebude, ne? Bude máme na vrchu. To je divný, to je strašně připálený, že to je dítě, to je to zpátky. Přebudeš i to světlo do toho, do té postýlky. Tohle předtím to bylo nějak jinak, ne? Tohle? Ostřím? Takhle? Hodně vejš, můžeš. Vejš můžeš. Dobrý. Takhle? Můžem. Kam máš mám vyjet? Dobrý, dobrý. Já jsem to zaostřil. Takhle. Je to dobrý. Zalez. Co to trochu? A my tady uděláme tak. Já můžeš. Tohle, ne? No, já. Můžeš. Musíme se domluvit. A kdy? Můžeš. Rádi šířku. Můžeš. Dobrý? Já doufám, že to je ostrý. Můžeš. Co mi dáte, vole. Sorry. Můžem. Ale co máš ti dělat? Dobrý? Asi jo. Můžeš. Teď nevím, jestli se zaostřil, oni to ostří koule. Nech to natáčit, já udělám těch ksichtů jít. No počkej, volá, tě musím zaostřit. Budeš mi zaostřit koule, ale jo. Tak mám se tady nahnout? No, nahni se. Trošku níž. Takhle, no, musíš být. No, můžeš. Tohle bylo dobrý. No, poprskej nás všech. Dobrý? A? Ještě něco? Máš to všechno v jednom záběru. Jo. Takže teď? Jo. Ještě jednou. Dobrý. Já tam měl ruku. Jo. No. On to tam má dýž v chlostá zrovna. On to tam vrtá hlaváčku zrovna, ty vole. Už to natáčí. Tak to vypni, vole. Tak kurva. To než se tam doprcá, vole, to je... Třeba to vypni, on to pustí, vole. Já nevím, kde mám vyjet. Jseš takový nesmírný. Ještě jednou. A kurva. Co je? A teď dětské smíchy tam. Co? Ryša! Kde lepli je? Jsi vyplý, je? Jako? Já přemýšlím, jak to udělal, aby se snad točil na straně, takže když chceš dělat tohle, jak udělat takhle, no? No nebo takhle, ne? Jo. Tyvo, tak na běžkách, chovat, takhle? To jsi vyjezdil na běžkách? Teda jsem teda hodně stranou. Dobrý. Dobrý. Grand plie a semi plie. Ode levé. Pak už solo, je to. To je na píčo. Počkej, jak jsi to říkal? Na ty vole, teď to nejde, takhle ty má. Jestli chceš mít ty ruce v záběru, tak jdej trošku jich. Jo, tři. Teď. Vypadal dobře. No? Co to bys udělal takhle? Jo, to bys mohl udělat nakonec. Počkej, počkej, co? Takhle, hele! Takhle! Třeba! Ty vole, co děláš?
jsem asi posral. Jseš pod stranou, kámo! Pustím! Solo celý. Zase nechybu, zvona. No prdele, ještě jednou, zase dělám, jak kdybych... Napadlo, aby to bylo v kontextu s tou postýlkou, že by tam mohly být takhle ty hračky trošku. Jo. No, tak ještě jedno. Ale když nesmíš otáčet fakt tu hlavu, jo. Máš tam vidět kusy tý masky. Kalička s tím, tak je to dobrý? Jo. Nemám to moc nízko? Ne. Ne, dobrý. To je dobrý, protože to vypadá tak, jak kdyby to dělal na to postýlkou na to dítě. Chápeš? Jo. Co, má čekáš, že se to otočí nebo co?